Máme Peta, máme Doja. Varta. Hello, hello, co máš, wow? 7. To je tvůj a tenhle ten je můj. Na. Máme svý psi, oh my god. Okay. Čau se dělá s tom další videa a tentokrát tady máme další Roblox a tentokrát tady máme Tycoon s názvem Candy War. A je tady se dneska Simon. Zdravím. A to je kvůli tomu, že tady ten Tycoon je vlastně pro dvě osoby, že prostě máte rozdělený takhle na dvě části, že jeden bude prostě a... No, protože my jsme měli oba dva jakoby něco stavit vždycky a pak prostě budeme fightovat zase mezi sebou, jak vidíte, máme tady hrozně moc dalších týmů. Pojď rovnou přes to přejdem, ať se nám zase začne vyrábět začátek nějaký ty kojníky. Tam přes to, no, přes ten hey, je mi to jasné, jasné. Šup. To nice. A hele, už se mi tam nějaká ta kostka vleče. A teď už prostě stačí jenom čekat a kámo, už tady chce někdo fightovat. Pojď ho zabít. No, počkej. Tak jo, no. Ještě jen tu je. Po něm, kámo, po něm, rychle. Oh! What the fuck? On má nějaký super boty? Oh. Tak tohle bude zajímavý Tycoon, no to bude zajímavý. Já to vidím teda dneska tak, že dneska si dáme prostě tohleto, ten Roblox a zároveň, pokud se vám bude video líbit, byl samozřejmě moc rád, kdybyste hodili třeba nějakých 3000 lajků, bylo by to vážně super. A fakt jako, podle mě, už teď to vypadá docela luxus, že tady budete mít nějaký super schopnosti, takže strašně se na to těším, jak to dopadne dneska. A zároveň koukám, že tady můžete si potom stavit i nějaký sentriny, power coily, tady nalevo vidíte takový nějaký... What the fuck, care package, tactical nuke, teď budeme zházet atomovky, aha, no, máme se myslím, že asi hodně na co těšit. No, Kelbane, pozri, já už mám druhý dropper, ať jak vidím, jsem koupil. Taky jsem ho dal, no, teď jsem ho dal. A zrovna to strašně pomalý, to je strašně nahoršený náčetku vlastně na to čekat, jak to všechno půjde, ale to nevadí, no. To rozběhne. Čekáš. Tady možná ta Conveyor Corners bychom si potom měli asi koupit, protože to se ti postaví kolem těho takový ty stěny. A ty máš potom jistotu takovou tu, že všechny ty kostky se ti tam prostě dopravějí do toho. No, že? Tak já to možná koupit už teraz. Já mám 88, teprve, to je docela špatný. Škoda, že tady není takový ten clicker, že prostě klikáš a měl by si těch bloxíků, no, boxíků víc. A počkej, 112, tak jo. Yep. A už jdeme na začátku, já chci srandu a tamhle na, tady na tom rohu, jaj. No tak, tam se to právě dokupí ještě věci, takže on to vlastně se bude rozširovat. Mm. Ale to je zajímavé jako no, aspoň... Zajímavý no, okay. No aspoň něco no. No, takže počkáme teďko nějaký ty prachy, jak se nám teďko nandaj. Jsem zvědavej až potom, hele přijde i weapon stand, za 300 můžeš koupit weapon stand, já teda ještě nemůžu. Máme mi možnost volat, jako si to spojit spolu, alebo? Já jako, nevím, vím, že na začátku vždycky takhle, jako spolu takhle ty peníze ne, ale vím, že na začátku vždycky musíš prostě alespoň něco stavět, no tak. Dobré, každopádně počkej, kolik potřebujeme, 250 na třetí dropper, takže já to zkusím volat, jako na to zarobit. No 120, hej, počkej, další, už mám taky třetí dropper. Počkej, ty už máš třetí? Jo! Já, ale tak to bylo kvůli tomu, že jsem kupoval hned to vlastně tu stěnu. A vlastně ty jsi ho kupoval. Já jsem ale pozor, nepřítel, zabít, rychle. A tu je, okay. Tak je pojď ty. Vahy to. Pozor. Pojď pojem. To je hovado, pojď sem ty hovado. Nice. To? Nice, bodka. Nice. Nemá nice. Vůbec šanci. Haha. Schválně, tady kouknu se. Tu sentrinu můžeš kupovat za robuxy. Aha, takže tactical nuke můžeš koupit za 60. Aha. Pozor, počkej, on letí na vlaku mraku. What? Hej, to chci taky, já chci lítat na mraku. What the fuck is this? A já to vypadá hodně luxusní Tycoon, protože tohle jsem teda ještě jako neviděl, že by takovýhle schopnosti mohly být. Aha, pozor, jenom jako... What? What the fuck is this shit? Dobře, se nevím, ale my jsme. Já jdu kupovat další, už mám tady čtvrtý, hele, dropper už mám. Vyndali, ono ti to... Aha, ono to skonfiškovalo jeho hlavu prostě do tvého oného. Aha! Dobře, už jsem si teda další dropper, koukám, že už mám 110, hej, teď už to docela jde rychle, ty peníze. No a tam je potom za 5500 další hydro dropper. 5500? Já mám teda boosted dropper za 1500. No 5500, no.
Aha, tak počkej, ty máš jiný. Toto, já to mít mám jiný asi, no. Ty a máš možná... už jiný, aha. Se nám to teď momentálně už teda mění. No, mění, rozlišuje se nám to docela dost. 265, potřebuju 300, abych si, abych si mohl dát tady upgrade. Ty to máš hlasejště, to není fair vůbec. To... Protože já jsem, jakoby já mám klasu builder, ty máš fightera, aha. No. Takže ty budeš většinou chodit jakoby a budeš fightit, ale samozřejmě budeme fightit oba dva, protože jinak by to bylo takový nudný, že já bych prostě jednou tady stavil a Simon by furt jenom fightoval. Takže budeme určitě oba dva, to se můžete těšit. Aha, tak to proč já tu mám aj ten oný weapon stand například. Aha. No, právě, přesně tak. To je zajímavé, OK. Aha, kolik mám? Už mám, aha, já mám... Teď mi to docela dost roste, jako poprvé jak vyřek. Jako koukej. Ale pozri, dokážeš si koupit něco, co tu mám já například? Ne, to nejde právě, to právě můžeš aha. Jenom, že ty máš červený, koukej, nemůžu. Tuturu. Zajímavé, dobré, no. To je zajímavé. Hele, Owner Door za 10 000 si můžem koupit, možná bychom mohli koupit nějaký... Za 750. Nějaký, no koukej, stěny. Oh, nice, super. Nikdo k nám nepůjde. No, iba ty, čo dělej teď. No. A kamarádko, no pojď sem. To je hovado, hej, zabij ho, já jsem kvůli němu něco koupil. Co jsi koupil? weapon stand. Kámo, on mi zdrhá. Takáš na něho. Až pohodičko je. Ne, já se nevzdám. Okay, pojď sem. Kolik potřebuji? 800, hej, já potřebuji toho strašně vela. Je pojem! Ahaha, nemá šanci. No, tak jako, co se týká financí, jakože mám to oveľa horšie, jakože jako ty, to je jakože aj na YouTube, všade prostě to poznáme. Ale jako, co se týká designu, tak to mám krajší. A jako. Tak máš tu červený, já mám teda radši červenou barvu, no. Že jo, takže to máš jako lepší, že já ti můžu okrát tak závidět, no, to je jako super. No nice, ale já se tu můžu akorát tak točit a koukat na to. Jo, koukám, že to by se odemkli už tady nahoře nějaký... standy, aha. Nahoře, že evidentně budeš mít další patro, to je zajímavý. Nice. To zvědavý no, co to ještě. Ale jakože já mám furt 547 a já si ještě nemůžem koupit ani dual dropper. O, dual dropper, by má dual dropper. Hej, a já už, počkej, ještě přejdu přes to jednou. A 1500 a mám další dropper, ten se jmenuje Boosted Dropper. Stairs. Takže evidentně já pro tebe potom postavím druhý patro, aby si mohl nahoru a zase a stavit tam ty. Protože tam evidentně budeš stavět ty, protože jako, víš co. Bo já nevím. Možná tam ještě asi nejíba něčo, a uvidíme, možná zase další bude tvoje. Jo no. Já potřebuji teda 2500, abych si ještě upgradenul zase, jejaj. Ach jo, no co se dá dělat. No, posledních 30, pojď, zarábaj. Ty koukám, jak on ti to tam jde po sedmi, po dvou, po sedmi, no, vlastně, jasný, pět, tam 12. Ty si prostě dojdeš, 40 tisíc, aha. Já jsem dvoustovku, mám po 15, 15, 45, no takhle. No a já to mám po 5. Jsem zticha. Ale pozri, to už začíná zarábat normálně. Jo no, taky jsem k tomu teďko přišel, máme o 500 navíc. No jasné, jakože 200 je pro mě jakože dost. Já neříkám, že není. OK, 300, super, to už možno cashoutnout. Super, to už začíná trošku víc, potom tu mám dual dropper číslo 2 a já jsem ale ten hydro, já to jsem viděl, jak to vyzerá ten hydro dropper. To bude nějaký vodový. No, je to možné, a si koupím potom, to jsou velké lights, takže jako potřebujeme velké světla, alebo také... No, takže se to tady trošičku jakoby víc, jakoby zviditelný fouzovka. Hoď to tam za 150, to je pohoda. OK. Oh. Můžeš okay. Dát, ještě tady u mě můžeš dát za 300, jestli chceš. Já jdu mezi tím na další dropper. Teda ne dropper, teďko budu dávat upgrader tady, šup. Ty si tu den čo zarába, já to tu mám všetku platit, hej. Přesně tak. Já jenom utrácím. Já jsem hlavně zvědavý, jestli právě ty zbraně budu moc si brát jako i já. No, pozri, pojď jdem urobit ten Eagle Sword. No, pojď. Mám hodaky. Wuuu, okay. Vidíš to? Ej, to je hustý! Počkej, nie že taky. Ty jsi jediný, kdo ho má. A ne, dobré. Já si říkám, to není možný dobré, přece. Dobre, to, já cítím se jak Holandian teraz. A když tam je americká ona, ale cítím se prostě jak Holandian. Ej, to je hustý, jak to za tebou takhle prostě jede, ne? To je nice. Já jsem takový jistý, jako za Slovenskou. Proč to není za Slovenskou? Ale v Českou, je mi to jedno. Já jsem rasista. Aha, já si musím nabrat 1 500 000, koľko jsem. Ne, já nechci, už mám třetí, už to mám tu všude, já to nechci, se sebou.
dalších 500 som má, tak to už začína dobre zarábať, si myslím. Jo, no, taky 1200. Nice, OK, tuto ja môžem ďalšie light kúpiť. A počkaj, ty za koľko máš tie schody? A za 5,5, to už môžu kupovať za chvíľku, jestli chceš. No ako netreba, ako ja tu mám ešte dosť práce tuto. A potom ešte laser gun. Ó! To som vedavý, ako. Najprv kúpim voľaký ten dropper. Spíš kupuj ty dropery, no, protože potom ty peníze proste, o to nepomalej, si jo. No, hele, ja už mám skoro 5,5, tak ja to tam za chvíľku budu koupiť. Hele, 5,5 mám, tak ja tam jdu. No, nevím se pozdravit to. Koupím teda, no, nevím, jestli to bude už rovnou celý patro, to budou spíš schody jenom, no, to jsou jenom schody. No, to jsou jenom schody. Aha, tady... 12 tisíc. Aha, ale jak pro mě žádný problém. 10 tisíc je tam, tak jo, jdem tam. Hup. Oh, oh. Zahoubado. Dobře, počkej, já jsem zvědavý, takový to budou krychle, kámo, koupit. Oh, vole. Celý Minecraft, kámo. Také som včera vyprdol na záchode, hej. A pozri, tu je ďalší oný. To som nepotreboval vedieť. No ja som zabil zatiaľ jedného typka, pohoda. Dobře. Hej, tady mi koukám, že dropper stand za 8 tisíc, takže evidentne ja budu mít z druhé strany další dropry. O, to je nice. No ja rozmýšľam teraz, že kúpim najprv ten hydrodropper, ten bude podľa mňa dávať dosť, pokiaľ... Jo, ten hydrober. A potom kúpim tú laser gunu a uvidím, čo tu urobí. Kúpim ti svetlo? No tak ako môžeš, proč ne? O! Oh! Máš svetielko. A počkej, už nějaký jiný. A tady ještě můžu za 650. No však, to už je moc, toľko financí nemám. Ale no tak, Simon. Já už tady mám teda až 8600, takže jdu kupovat. Oh! What the fuck? Co to sakra? Dual dropper. OK. Takže další věcička. Já to koupil, to nejtlo. Ale to jsem nechcel. Takže za dalších 12 tisíc můžu koupit další dual dropper, no to bude vážně skvělý. A no, já jsem jako docela, počkej, za 12 tisíc si tam máme to patro druhý, no, to by jaký chtěl, tyjo. Tak neboj se, já mám ještě dost průse s tímto tu, tak pohodička, bude se neprhen tomu. Já jako nevím, kam sakra mám už ty peníze vůbec dávat, furt všechno plať. No, tak se mi to lůví. A vůbec nic takovýho. Jo, já jsem si myslel, že mám tam 7 tisíc, tak jsem ti chtěl říct, přijď se podívat, ale mám tam jenom 5. Nevím, já se na to pozerám, a těsně jsem se zvlákl těch 7 tisíc, jak jsem viděl za ten upgrade walls. Mně dostalo to těž trošku zlé, ale tak pohodě. Haha, pojď za mnou, jdeme, udělám ti radost a otevřu ti to tam nahoře. A tam můžu i já, koukám, že za 15 tisíc tady si můžu otevřít a za 12,5 center railing. Nevím, k čemu to je, ale OK. Headstand, perk stand. Gear stand, kámo. Jsou nějaký, no, ty, jestli to nebudou už nějaký ty... No. Armory, alebo no, jako to? Taky to tak si říkám, ale uvidíme, no. Necháme se překvapit. Než mohli bychom si vyzkoušet těch gany, zatím se na to bude zarábať. Jo, chceš si dát fighty tady s nějakýma lidma? No pojď, jdej, pojď. Hej, dobré, tak necháme za sebou dát vlajku. Kodom, že děti. Čus! Počkej, já budem strýlat zatím. Z dělky. Já tady bodám nožem, pohoda. Aha. What? What the fuck? Is this? Já jdu k ním domů. A tak. Počkej, on šel k nám, on tam něco může spravit? A on se rozletěl. A on něco může spravit tam, alebo nemůže? No myslím, že ne. Aha, on mě zabil. Super, ale tady země duchové. Hezká, já tady zkusím upgradenout. Aha, tak ne. Tenhle ten railing. Tak asi nemůžem. Můžete mi říct, co to je? Aby se mi nějaký komín? Ok, každopádně jdem já tam za tebou. Kdyby se mi mohlo aspoň něco mohlo zarobit, to bylo aspoň zajímavé. Tak to jako nechápu, ale ok. Já bych teda mohl dát ty owner door. Máme tohle, koukej se na to. Že prostě klikneš, nemůže se sem nikdo dostat. Klikneš a může. Když je to zelený, tak může, tak dám červenou. Ok. Ať sem nikdo nemůže, hajzlát nějaký. No i na čem jsem formou že vyletět, takže budeme potřebovat potom ještě volaký ten floor. No už nějakou střechu, tady určitě potom bude nějaký buy na to. Vlastně pro. Dobré, poslední 3000 já potřebuji, aby jsem koupil ten hydro, druhý. Když já poprvé za 7000 můžu koupit další upgrade walls. Hele, co jsem dal? Vidíš, jak se to upgradeovalo? Aha. Tu na boku iba ty boky, ale. No, za 15 000 můžu další. No okej, okay, než počkej, já dokážem volat vyhodit tě blbosti, které tu mám, alebo nedokážem v tom inventári? Nevím, sám hele. No lebo já jsem tu omylem teraz nabral dalších 8. Já tě chápu, no, já jsem taky předtím měl, dokud jsem nezemřel. Hele, 22 tisíc, tak já to jdu koupit.
Oh, aha. Znova ta dual dropper, a co tady? Electric droppers za 35. Bože, jakou dlouhou dobu tady budeme čekat, tyjo, než se mi to všechno vydělá. No, ale potřebuji jenom kupovat poslední, asi snad poslední, doufám, upgrade. Snad se tužný, že jde neodomkne na ty blbosti. A neodomkla ani. Okay. Takže toto bude, a když ono to možná není zase tak dobré, protože teda už toto jsou jediná možnost, kterého možná zarábať. A ty máš ten fighter určitě, tak si zkus tady šlájet tu crossbow. No akorát koupit. Můžem, akorát jsem ještě zabrat. Kup to, kup to. Nice. Káš na trojce. Oh! Jak si já dokážem, Že můžu zabít? No. Jsem nevěděl, že můžu zabít. To vyzerá zajímavo, ale OK. A to vyzerá, že je docela silné aj. Jo no. Ale počkej, zabývá, nech nemám tě věci. Dík. Chceš se rozpad. OK, no fajn. Pak tady teda máš ještě pepper shooter. To se ti odemklo. A ukáž, kde to? Tady. Aha, tu myslíš, že? Já že tu někde. A já teda musím kupovat víc těch droprů furt, no. Tak jsem koupil aj pepper shooter. Bože. Dobřák, jo. A vše pepper shooter. Ale... Že střílíš ty. Ty bájí papričky. Aha. Co jako zvláštní zbraně, ale dobře. No, můžu kupovat hned další, teda se docela dobře zarába, tak to můžeme hned kupovat, tak pojď sem. Kupuj. Nice, toto je Squid Launcher. Ukáž, pětka. Ty si dáš prostě Squidou. What? Počkej, zoberem další a můžu být někdy kupit ještě tento Attack Dodge. Oversize crossbow ještě. Ha, a to, šestka. Hej, to ne. Aha, pozri. Co? Máme peta, máme doja. Varta. Hello, co máš, wow? 7. To je tvůj a tenhle ten je můj. Na. Máme svý psi, oh my god. Ok. A to teď čo? Ukáž? Protože máme další. Za... Aha. Galactic Gun. A to je rychlo prebíja? A ne, je to furt? To můžeš furt střílet? To je hodně nice. OK. Wow, a mně se líbí ten pes. Ne, to je úplně úžasné, ale pozri, já už tuto dole nic nemám, takže už musím kupovat hore. No, tak utíkej nahoru. Já jsem si už jakože 35 tisíc teďko nazbíral, takže já zkusím ještě vzít tady ten dropper další. Ow, ow! Jede dobře. A ty psi kolem toho! To z toho vytěšuju. No, ale pojď sem ty hore, pozri. A já to můžem teraz tam koupit... vyskáču, hop, no. Já to můžem koupit, že perk stand, alebo gear stand. Které z toho mám koupit, alebo ještě head stand. Možná spíš gear, že bys měl nějaký armor na sobě. Okej. Okay. Oh! Aha, jo, jak, to je to, jak tady byli a jak na sobě měli nějaký ten armor, hej. Tak to je ono, kámo, a hej. To je trošku drahše sice, ale to půjde všetko, si myslím. Jo, to půjde, já tomu věřím. Mě se nevzlobí na tom dojobí prostě, že aha, hi, wow, so much wow, Roblox. get Robux? get Robux? Dávaj Robuxy, halo? Ne to, aha, pozri, to až robí, aha, ten pes je retardovaný. A, no ti chce se vykadit na hlavu? No, asi hej. Lebo viděl, že tam v srede hlavy něco mám také jako nakakané, tak si asi myslel, že je může. Tak můžu i já? No. A, tak to je špatné. Koukám, že tady jsou další ty světla za 85 tisíc. Ne, počkej, tu světla můžeme podokupovat, myslím, někde. Jinak tu to máš to super, tu máš tě outer, ty je za 85 tisíc. Jo, já jsem ještě šel teďko nahoru, že jsem tady dal... Co se tady upravilo? Ne, ale tu dole já fakt už nic nemám, já už nemůžem absolutně nic kupovat. Side railing za 20 tisíc, a nevím, co se tady sakra Jo, takhle! To jakože dávám, aha, abych to... To je kravina teda, to no. Nechápu, proč se tady vůbec je. No, a povedz mi, co koupíme. Ty jsi chtěl ten obláček, ne? Tak počkej, mi chybáš 4 tisíc, tak jdem preto rychlo. Okej. Okay. Jestli to nebude v ten headstand, perk, speed. Jdeš, počkej, ty těž mě vidíš, že držím prostě něco v ruky a přitom nic nedržím. Jo. Dej dvakrát jedničku. No dal jsem. A ty, já to vidím tak jisto, že to máš. Zvláštní? A jo? Každopádně cloud. Nice. A 8. Ukáž, počkej. Jak si to... Co? Pozri. Já chci taky, bože, počkej, já to mám strašně moc věcí, takže já to musím teďko vyhodit. Devítka. Oh! To si děláš srandu? To je úplně awesome. To je nice. Tak pojď,
Jezdíme tady na mrakách! What? Počkej, možná jsem hore na toto? No, má pod ty kameru. To je ústý. No, tím tím můžeš jenom proletět asi. A, já jsem se do toho bagol. Hej, ale to je hustý, jakože můžeš prolítávat, kámo. To vyzerá nice úplně. No, schválně by mě docela zajímalo, co je tady tohleto žlutý, protože já jsem tady... Co to je? Executive room. Aha. Máš to? Jo, jasně, pokud chceš dovnitř vlítnout, tak musíš si koupit Robuxy. Aha, hej, to myslíš. Pozor, někdo k nám chce jít, nebo to je pes? Asi pes? Jo, to je pes. Dobrý, tak jo, já teda zajdu zase zpátky tady dolů. Já se tě pozrím, co můžeme kupovat, a když tak mi pověš, na čo mám šetřit. Jo, já mám teďko 30 000 nabral, takže já potřebuju... Buď, hej, já si koupím lepší ty stěny, to bude asi lepší, ale za 15 000. Oh, nice, to, hej, tu hore to vyzerá nice. Teraz, ty stěnami, nebo to taky tak... To je ale... sklo nějaký, ne? Hej, hej, ale pozri, já můžu teda koupit, že meal card. Tak to zkusím koupit. OK. Aha, to je velká kartička, nečekaně. A... Ukaž kartičku. Aha, já za to dostaneš meč, volaký. What the ale... fuck? Já jsem ho jaký vydal asi preč, alebo what the fuck was that? Ukaž, ještě raz. Počkej, já mám tu kartičku tady. Takže to je... Aha, oh, halo! Na nule? Čumančo, jsem z toho dostal. A, díky. Počkej, já jsem nekliknul, já jsem okolo tím vajem prešel. Díky. Počkej, já jsem okolo tím vajem prešel, ono mi to... What the fuck? Ukaž, dej mi tu kartičku taky. Dvojka. What the fuck? Oh. Ale pozri, počkej, možná zkusit okolo těma prejsť, abo radšej ne, lebo těme to vzít. Jaká... Oh! Co to bylo? No počkej, jedem na opláčiku a jdem se zkusit s někým prejsť, či to je tak jakože. Pozri, jdem za tím to. Dobrý, hej kámo, já si vezmu asi, já už nemůžu další kartičku. Schválně, já si teďko tentokrát vezmu kartičku, protože předtím jsem umřel, tak si schválně otevřeme. Ale... Co se stalo? What? Aha. Proč jsem v vozovkách neviditelnej? Jež, pozri, já, ty si můžeš věc vytěhnout, potom mám tvoje takovou věc, například. Ty si můžeš věc vytěhnout. Co to je? Modro, to je chainsaw, motorovka, aha dík. Dobrá věc, dobrá. Abyste teda jako věděli, co se před chvilkou stalo, tak stalo se to, že nějak mě prostě spadnul celý Roblox. A furt jsem měl tady jako jedno FPS a podobně, tak jsem to si musel restartovat a musel jsem všechno pokupovat úplně celý znovu, takže Simon má teďko hrozně moc penízků a... Oh. To bude zajímavý. A bomba? Co to je? Lucky block. Ne, no. Sedmička, okej, okay, ukáž. Okay. Oh! No počkej, ale jak to hodím, alebo čo s tím? To by mě nějaký zajímalo. Na Simon, vem si to. O! Jak? Nevím. Nevím jak. Koukaj na ten sword. Oh! What the fuck? Co to bylo? To byla moje bomba, chápeš? Aha. Pozor, dva. To jsou dva tripci, oni nám tu sem hodí a to tu furt beru něčo. No protože tady máme samozřejmě otevřený dveře, to je jaký první úkol. Ale no. 40 000, tak já počkej, upgradenu tady tohleto. A... Zabij ho, hore. A nemůžu, ježišmarja. No, on nám odletěl. Hele, ale můžu koupit už to, můžu koupit vršek. Takže... No, tak nice. Za 40 000 koupím za chvilku. Ok, super. A pojďte, jdeme ještě dále pokupovat těto věci. A já můžem, počkej, volaký... Porify vol, mám to za 50 000 koupit? Jo, tuto, aha, ber. Tuto. Volaka vol. Aha, ono to už nespravilo. Nevím, zvláštní. No ale já teďko tady fakt jako počkám, nějakých 40 000, abychom si nabrali. A pak, jo, pejsek. A pak prostě normálně koupím ten, tu střechu, vlastně jako to, potřebujem to. Co pak to mám? Proč jsem viděl dvakrát? Máš ten Carpenter? Magic? Nemám, ale vím co to je, nebo prostě že můžeš lítat ta... Asi hej, no. Sedmička. Hop. Tuturu, tadadadada. Ono tady je duha. Počkej, pozor, je tu týpek. Tadadadada. Vendali, zabij ho. Já bych rád.
Ježe, oni nám všetko berou, to je hrozné. Kde? Range card, to se hodí, už odišel. Ale aspoň něco. No, a pojďte teraz vyhovada. Haha, počkej. Poslední tisícka. 40 tisíc, jdu kupovat střechu. Tuturu. Nice, dobré, ale jako zrovna teraz... Ještě tam je děura. Ale já už tam na nich nachystané věci. To aha. Je ha, aha. Můžeš mi říct. Já mám granáty. Vážně? Aha, pozri, hodím to dole. Aha, a jak to vyzerá. Dobrý. Vendali? No. Pojď sem. Ukáž. Abych rád bych se dostal, tak... O! Ale počkej, to nemůžeme mať? Alebo jakože, čo to je? Jako to je iba vystavené? Alebo čo? A ne! Vendali? Dobrý brýle. Pozri, dáme si fotečku, pojď sem. A sluchátka, okay, hej! Oh yeah! Co je tady to bílý? No to je ta maska, čo mám okolo. A to je zajímavé. Koukej na mě, ačko, jo? A ten žralok na té hlavě prostě. Prostě Allahu Akbar, jako. Kámo, 110 tisíc. Jdeme na to. Kupuju ventilačku. Počkej, schválně, ukaž to, ukaž to. Ukaž to. Zakovat ventilačku za 110 tisíc je sranda. Oh, a nemůžou k nám lítat, už nebudou krát ty naše mraky, nebudou dělat nic. Finally, finally, finally. Přesně tak, vlastně vůbec jako nebudou tady dělat nic. Nicméně, my jsme se tady nějak se Simonem už rozhodli, že popravdě na tomhle tom, počkej, pojď nám možná ven, aby jsme to viděli, jak to vypadá, pojď tam, na bráček, pojď. Ne, počkej, já jsem viděl tuto ještě jednu onu, vol, která nejde furt koupit, takže kašlem na to prostě, jedem za tebou. Kámo, koukej na to, vypadá to docela nice. Popravdě, že už tady právě málo věcí, co bychom jako dneska chtěli už udělat, jako spíš už vůbec nic, než jako už takový jako doplňkový věc nějaký. Takže bychom to asi dneska už jako ukončili, doufám jako, že se vám videjko líbilo, protože, nevím, mně se tam Tycoon líbilo, jako že tady jsou taky ty speciální věci, nebo že tady prostě, zvlášť, že to je pro dva, proč ne, že jo. No, takže jo, to bude asi všechno z tohohle videa, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě hoďte like, určitě se pojedete tady na Simonův kanál, a jo. A úplně na dva, najednou, ne, pane, ty kráso. Dva idioti. Já si tady dám bodky, pane, hop. Uup. A to bude všechno, já se vás slyším u nějakého dalšího videjka, a čus. Bye bye.